Dnešní zápas hodnotí. Spadl mi kámen, zápas byl až do 38. minuty vyrovnaný. U nás špatný vstup, bavili jsme se tam o koncentraci, obraně a první čtvrtina. Lážo plážo, jasný, že hráči za prvé doma je velmi silné, natěšení s Faleškou. Spolu tam hodit trojek, ale to nás nemluvá, byly to volné trojky, nebyli jsme schopni dorotovat, domluvit se. Velmi takové statické, asi je to otázka toho, že ten výpadek mistří tady je. Naštěstí jsme to do kluky stáhli, pak se to přetahovalo, my jsme tam měli tu silnou minutovku, my jsme dali trojky, odskočili jsme na nějakých 12-13 bodů a to rozhodlo ten zápas. Můžu kluky pochválit za bojovnost, ale chtěl jsem tady hrát chytřeji a to bohužel jsme nehráli chytřeji. Jenom otázka, že jsme měli trošku štěstí při nějakých balonech a že jsme trošku nějakou trojku. S výsledkem jsem spokojený, ale s hrou paní obraně v žádném případě. Kuba Šířina nás tradičně držel, takže Kuba Šířina. Díky.